Patrick Karman, Elionova země. Kniha první, Temné hory. Kapitola 25. Na hraně. Odemkla jsem dveře pokoje a rozeběhla se chodbou. Murphy těsně za mnou. Když jsme dorazili na odpočívadlo před prvním patrem, zastavila jsem se a vyhlédla oknem na střed města, v tu chvíli ozářený měsíčním paprskem, jenž pronikal do noci. Lilo už jako z konve a měsíc okamžitě zase zmizel za zlověstně vyhlížejícími mraky. Tentokrát na celou dobu, co trvala bouřka. Náměstí zmizelo ve tmě. Potřebovala jsem zbraň, a tak jsem zamířila do kuřáckého salonku a popadla železný pohrabáč, který byl opřený vedle velkého krbu. Potom jsem Morfimu pokynula směrem ke dveřím do knihovny. Cestou z kuřáckého salonku jsem ještě vzala ze stolu lampu. Rozsvítila ji a plamen co nejvíc stáhla. Prošli jsme kolem kuchyně. Pomalu vystoupali po vrzajících schodech a zarazili se před knihovnou. Jak jsem očekávala, dveře byly zamčené a o vchod pro kocoury se dovnitř opíral regál s knížkami. Zajímalo by mě, jestli jsou Sam a Pepper ještě pořád v knihovně a čekají na vetřelce. Zašeptala jsem. Pokud tam jsou, dobře se schovávají, odpověděl Murphy, stejně tiše. Neviděl jsem je po celou dobu, co hlídal v knihovně. Napadlo nás, jestli třeba z křesla nevyskočili oknem, i když to bylo dost vysoko. Murphy mohl po 6metrové zdi se šplhat, ale kocouři by spadli rovnou na zem. Žádná kočka neskočí dobrovolně z takové výšky. Hřmění a prudký déšť jen zesilovali ponurý dojem temného Renny Lodge. Přikrčila jsem se u vchodu pro kocoury a zvedla desku, která jej zakrývala. Předpokládala jsem, že otvor bude celý zakrytý policií, ale nahmatala jsem otvor, kudy by se mohl protáhnout Murphy. Otočila jsem se. Strčila nohou do otvoru a zatlačila. Nejdřív lehce, ale potom vší silou, ale marně. Přidržela jsem desku rukou, zanožila a čekala, až znovu zahřmí. Potom jsem prudce kopla do regálu, až mě noha silně zabolela, ale regál stál dál na svém místě. Chvíli jsme s Murphym seděli bez hnutí, potom se však veverčák bez upozornění zvedl, rychle mi proběhl kolem nohy a vklouzl do dvířek. Snažil se do té malé škvíry vecpat. Pootočila jsem se tak, abych na něj viděla. Je strašně malé, mumlal. Přitom tak tiše, že jsem ho skoro neslyšela. Můžeš mě tam popostrčit? Položila jsem ruku na jeho chlupaté těličko a zatlačila. Dřevo na boku regálu bylo hladké, ale Murphyho kožešina měkká. Ale kamenná stěna byla drsná. Všechny tyto okolnosti dohromady ho nutily, aby se různě kroutil. Zatlačila se. Murphy se zavlnil. Střídavě přitom otáčel hlavou ke zdi, k otvoru, k regálu a ke mně. Při představě, že se jeho nebohý čumáček celý rozplácnutý tlačí ke zdi, se musela potlačit úsměv. Pohybovala jsem s ním, jak se dalo, ale když jsem loktem narazila na okraj vstupu pro kocoury, nemohla jsem dál tlačit. A Murphy se přitom ještě nedostal na konec regálu.
Byl v pasti. Alexo, zašeptal. Ano, odpověděla jsem ve svém hlase, jsem postřehla začínající hysterii. Kocour. Pak jsem slyšela, jak se knihovnou rozléhá Samův zlomyslný smích. Jak smutné, Murphy, že se ocitl tak nezávidíhodné situaci a nikdo tě nemůže zachránit, vrčel jsem. Nebyl čas na klidné úvahy a tak jsem se s plnou vahou vrhla proti dveřím do knihovny a snažila se prorazit dovnitř. Nemá to smysl, Alexo. Murphy skončí stejně jako Bridewell a Sebastian uprchnul, aniž byste ho odhalili a nějak mu ublížili. Nezvládla jsi to. Tentokrát to byl Pepper, který stál za dveřmi a popichoval mě. Zatočila jsem pohrabáčem v ruce. Prohlédla si ho. Hlavou mi zároveň prolétlo všechno, co se mi nepovedlo. Na okamžik jsem věřila, že jsem poražena. Kocouři zatím zkoumali regál. Vychutnávali své malé vítězství. Dál se mi vysmívali a dohadovali se, který z nich se zakousne Murphymu do kožichu a vytáhne ho ven. Já jsem se zatím opřela o dveře a dál si prohlížela pohrabáč. Byl to solidní kovový nástroj s ostrou špičkou. Skoro bych tě sám pustil, Alexo. Bude to opravdu zajímavý pohled, dráždil mě Pepper. Patrně jsem odtáhla desku zakrývající otvor. To by stačilo, mňoukl sám. Vytáhni ho. Vrazila jsem pohrabáč co nejdál pod polici a ze všech sil zapáčila. Knihovna se lehce naklonila. Potom víc. A hned na to narazila do dalšího regálu před sebou. Začaly se z ní sypat knížky. Slyšela jsem, jak regály padají, jako domino, a knížky se hromadí na zemi. Když se naklonily všechny regály v řadě, poslouchala jsem, jestli kocouři honí Murphyho, ale slyšela jsem jen rachot knih, které klouzaly z polic a pleskaly do podlahy jako obrovské dešťové kapky na konci bouřky. Potom jsem zaslechla kouzelný zvuk. Zaskřípala závora. A já jen zírala, jak se kulovitá klika pozvolna otáčí a dveře se otvírají. Opatrně jsem vzala za kliku a nakoukla dovnitř. Murphy se skočil z kliky a stál u mých nohou. Kde jsou? Zeptala jsem se. Mával na mě, abych šla za ním. A já ho následovala do knihovny. V matném světle se zdálo, že se skácelo 9 nebo 10 regálů. Spod jednoho vykukovaly 2 nehybné kočičí ocasy. Ach bože, zdychla jsem. Murphy předskočil polici a zamířil ke křeslu a tajnému východu. Vyskočila jsem za ním do temného výklenku knihovny.